No, chodba, která je do obejváku. Nemůžu, proč? Tady jak je tohle ta šipka, to jsou vchodový dveře. No, tak musím něčemu nabít. No, tak To můžu na kůze šampu. vede Tvůj boj. pokojíčka. Nemáš ochlasta? Teďko. Já nepiju, že... Vypl. Smůla. Teďko. No. Takže já chodbu vedle mě, pokojíčka. Zůstane to tak, jak to je. Chodba zůstane tak, jak to je. Akorát se tady to trošičku rozšíří. A možná uvidíme, jestli by se tam vešel. Zdílel by se tam možná dá ten botník. A strkali by se do něj všechny. To by bylo fajn. Zavírací. A vedle toho by mohlo být věšení. Uvidíme. Tak ono, když by se to udělalo, tak by na to i ty děti vlastně mohly sem udělat sedáky nebo něco, mohly by nahoře na tom sedět, ne? Počkejte, ten vysoký, tam ne. Tak vedle udělat ty věšáčky. Dolů věšáky dětský a nahoru spilátky. No. Jak to vymyslet? Já mít chodbu Barunko v baráčku. Tady budou dveře. A jako to s těma věšákama. V chodbě, víš? To uvidíte, až to bude prostě potom někdy časem. Já nevím, kdy bude zahrada. Zahrada? No. Normálně, tohle dole pod tím. Barunko, prosím tebe, mohla by se utřít a oblíknout. Jo. Já fakt nechci riskovat, abych nastydla. Vlasy máš mokrý. Teďko. No. Sednout. Aha. Mám... Musíš teďko. Co? Mám ještě na